mám krásnou ubikaši, to jsem krásně zavřený. Študujou mě malí žáci, starsové i stařeny. To jsem rád, že jsem zácný exponát. Exponát, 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 exponát. Jestli ty se s pučmelou dehne pokmář. Dobře utěsněný, to jsem dobře vystaven, všude kolem hladké stěny, abych se nedostal ven. No, co to, pomoc, nechce někdo ukrát, co to je za činnost, tohle stop?